Tak Adélo, poprosím tě, představ se nám. Já se jmenuji Adéla Babanová, jsem vizuální umělkyně, tvořím filmy, krátké filmy, videa, videoinstalace. Ráda pracuji s prostorem a ve svých filmech se vlastně nějak tematizuju narrativ filmový, snažím se ho nějakým způsobem trošku dekonstruovat, pracovat s jiným způsobem vyprávění, pracovat s filmovou smyčkou a s prostorem ve výstavách. A ve svých starších filmech jsem se třeba víc zabývala nějakou jako tématem paměti, historické paměti, individuální i kolektivní. Ale tady na výstavě představuji film Zákon času, svůj poslední realizovaný film, který byl koncipovaný jako 4kanálová videoinstalace. Ty jsi zmínila vlastně, že smysl nějakých tvých dřívějších filmů tak bylo jako dekonstruovat nějak ten obraz. Přiblížila bys nám to, prosím, jak to vypadá v praxi? No vlastně na začátku každého filmového projektu je scénář filmový, kde vlastně zdánlivě se odvíjí nějaký příběh, který ale pracuje jako od začátku vlastně s nějakým principem chybějícího vyprávění. Takže dříve jsem třeba hodně inspirovala událostmi, které se skutečně staly, zvláště jako některé události z československé historie, které si třeba ještě jako já nějakým způsobem pamatuju. A tyhle inspirace jsem potom jako přetvářela do nějakých jako fiktivních rovin, kde vlastně najednou v tom příběhu dostává víc jakoby důraz nějaká imaginace, něco, co chybí, to znamená interpretace moje už toho, co se jako mohlo stát a co my jako příjemci toho příběhu vlastně nevíme. Takže vlastně ta dekonstrukce spočívala v tom, že jsem se snažila třeba jakoby podívat se jako na kloub nějakým jako mechanismům, který třeba jsou nebo vlastně za tím vyprávěním. To znamená to, co chybělo, tak to doplnit, zdůraznit věci, které zdánlivě v tom příběhu, třeba reálném příběhu, nebyly důležitý, vzít do hry víc jako diváckou představivost a imaginaci a nechat především jako otevřený prostor tomu konci. To znamená nedotvářet ty příběhy od začátku do konce, ale nechávat je jako vždycky otevřené. Takže víc mě baví vlastně tvořit nějaké jako filmové struktury otevřené, do kterých vlastně ti příjemci toho díla mohou jako nějak vstoupit sami a být v nich aktivní. Takže pokud chápu správně, vlastně ta kýžená emoce, co má vzniknout v tom divákovi, není jako pro něj jednoduše pochopitelná, jde tam jako o nějaký určitý symbolismus vlastně a o jako specifický výklad symbolismu jako specifického diváka. Je to určitě může to být i tak, že člověk, který se na ty věci dívá, tak je může chápat nějak symbolicky, ale pozor, jenom nechtěla bych vlastně, aby lidi měli pocit, že to je nějaký jako jazyk, kterýmu nerozumí a že musí mít nějakou speciální výbavu, aby chápali třeba kontext těch věcí, protože moje filmy jsou třeba často plné narážek, odkazů k jiným, třeba jako i k dějinám umění nebo k nějakým filmovým žánrům, ale to bych vlastně nerada, aby se lidi třeba blokovali tím, že třeba neznají přesně tady tohle způsob jako čtení, nebo že je to otázka nějaké jako zkušenosti divácké. To bych nerada a právě proto jako hraju víc na takovou jako primární jako emoci, že třeba je to nejistota, nějaká vyvolání nějakého jako pocitu, magie, něčeho nereálného, až takový jako dětský jako údiv. Nebo dřív jsem do těch vlastně třeba historických jako příběhů dosazovala právě ty až jakoby vtipné jako momenty toho iracionálna, něčeho nepatřičného, vlastně, co to jako tak trošku jako převrací. Takže spíše to prvek jako asi nějakého údivu, který mě zajímá na tom něco vzbudit, něco jako nějaký pocit jako něčeho nečekaného. Určitě.
Teďka k výstavě vlastně. Jak bys popsala výstavy Can You Hear Me? Vlastními slovy. Já si myslím, že je to hodně vlastně o tom jako vzájemném jako dialogu, že se snažíme tady vlastně jako vlastně trošičku přiblížit a ukázat lidem, v čem se ty odlišné, jakoby, jednak ta odlišná média, jako je právě video a obrazy, můžou jako potkávat a i přiblížit ta témata, která jsou nám vlastně společná a nějak na sebe vždycky v nich, v těch dílech jako navazujeme. Že film Zákon času, který tady ukazuju, byl do jisté míry jako inspirovaný vlastně naším uměleckým jako vlastně dialogem v tom, jako na poli toho umění, ale i tím úplně běžným jako soužitím s Danem. Takže vlastně jsou tam i myslím, ta běžná témata, nějaký jako takový běžný jako denní starosti, úzkosti a podvědomí strachy, který třeba jako já mám vůči němu a je to, myslím, hodně takový jako není to ani jako dialogický film, je to takový jako monolog, jako ten vnitřní monolog, ty jedný z postav a je to vlastně o těch perspektivách, jakoby hodně, ten film zrovna je hodně o tom, jako jak jedna postava vnímá tu druhou a vlastně vzájemně se to spíš nepotkává. A je to i v té otázce Can You Hear Me, je to jako ujistit se, že ten druhý mě slyší a spíš mě možná někdy taky neslyší, ale přišlo nám hrozně zajímavé to dát jako k sobě a vlastně jako pozorovat to. Ano. Takže se navzájem inspirujete a zajímá mě vlastně, jestli se navzájem kritizujete. Jo, kritizujeme, ale zase si neukazujeme ty věci ve stádiu toho zrodu, že je to dost bolestná fáze, takže já třeba nesmím vstupovat do ateliéru, pokud ten obraz jako není úplně uzavřený, že to může to jako nějak ublížit, jako samozřejmě i tomu sebevědomí jako toho druhého, že skritizovat to ve fázi, kdy si sám ještě není jistý člověk, tak je... Takže ale myslím, že jsme jako první příjemci víceméně toho díla, že dávám Danovi určitě číst nějaký koncepty svoje jako scénářů nebo námětů a on mě určitě jako vždycky pozve do ateliéru, když to jako je jako hotový. No. Takže tady vlastně film Zákon času si pro tuto výstavu vybrala s tím smyslem, že to je jako, týká se to toho vašeho dialogu vlastně, je to tak? Je to tak, ale zároveň je to i dialog s uměním. Není to jako jenom právě o tom partnerství, ale je to i o tom, jak moc to umění jako nám jako zasahuje jakoby do života běžného, protože zabírá opravdu velkou část jako našeho času vlastně. Ano. Jak je to vlastně pocit dělat takhle vlastně velkou výstavu spolu se svým partnerem? Je to fajn, je to super. Myslím, že jsme si to jako oba užívali a i ta vlastně práce na té knize společný byla moc hezká, že vlastně jsme tam furt měli toho prostředníka, jako který to řídil a byla to moc krásná práce. Spoustu věcí jsem si taky uvědomila díky tomu. A myslím, že to je nějaká jako, taky jako zázemí pro nás do budoucna, že víme, že to jako třeba vystavovat spolu jde, takže v tomhle je ta zkušenost jako skvělá. A jako byly v plánu vlastně i nějak další koncepty výstav některých, nevím, co z toho se zrealizuje, ale jsem strašně ráda, že jsme to jako udělali tady. To je hrozně hezký. Máš nějaký vysněný témata nebo nějakou historickou událost, které by si se vlastně ráda jako věnovala, ale ještě na to nepřišel čas třeba? No, mám vlastně koncepty, který vlastně mám jakoby nějak rozepsaný. Jeden z nich je vlastně spíš se týká nějaký jako osobní historie, že taková ta kolektivní historie nebo ta paměť pořád je něco, co mě jako nesmírně zajímá, ale spíš by se to týkalo už třeba úplně jakoby jiných oblastí, až třeba jakoby bych šla do 19. století, do některých jako příběhů z téhle doby, ale vlastně momentálně mě pořád nesmírně jako fascinuje osud mýho táty, což byl jako kurdský novinář a spisovatel, který emigroval do Československa v roce 63.
a vlastně celý život psal a jeho dílo zůstalo vlastně nepřeložený, je v arabštině. A vlastně mě jakoby jeho příběh inspiroval k napsání nového námětu na film a vlastně momentálně jsem jako už rok jako ve fázi vlastně nějakého vývoje a hledání cest, jak to zrealizovat, ale určitě se to vlastně týká jak té historické zkušenosti, tak podle mě i velmi aktuální zkušenosti té emigrace a života vlastně do jisté míry pořád izolovaného života v emigraci. Ano. Mohla bys nám ještě trošku přiblížit, o čem by ten film mohl teoreticky být? No, námět se jmenuje Pohyblivý dům a je to vlastně o muži, který zůstal celý život vlastně zavřený ve svém domě a postupně do toho pocitu vlastně té vnitřní emigrace a té izolace uzavřel i celou svoji rodinu, manželku a svoji dceru se svým vnukem. A ten dům postupně na základě toho pocitu vlastně té samoty a té izolovanosti postupně jako mění tvar a stává se takovým jakoby živým, jako živou bytostí, takovým jako partnerem v tom a vlastně postupně jako mění tvar a ztrácí základy a rozkládá se. A vlastně je to takový obraz toho, ty izolované jednotky života, která vlastně sice jako se snaží být nějakým způsobem jako nezávislá na tom okolí, ale nikdy to vlastně nejde a postupně do toho domu začínají vlastně pronikat ty vlivy zvnějšku a vzpomínky na život toho spisovatele před emigrací v Iráku a vlastně chci hodně zapojit nějaký jako 3D jazyk, kdy pomocí nějakých 3D animací a nějakých jako takovýchhle vstupů vlastně my vidíme proměnu toho domu, do kterého postupně proniká jako současné ulice z Bagdádu a vlastně život jako ten reálnej, vlastně, o kterým vlastně ten spisovatel celý život píše, ale nějak si ho pamatuje. A nijak to vlastně jakoby nesouvisí s tím, jak ten život skutečně jako venku vypadá. Takže je to takový trošku složitý projekt, kde si hodně hraju s nějakou jako s různými jako filmovými jako vlastně zásahy nebo technologiemi a zatím vlastně je to ve fázi toho vývoje, že jako... A jaké je vlastně, teďka když přemýšlím na tou inspirací, jaká je pro tebe vlastně taková ta nejjednodušší jiskra inspirace, co tě jako vtáhne vlastně, co tě jako donutí jako něco tvořit? No, já si v tom vždycky musím musím mi to jako nějak zasvítit. Jsou to vždycky jako hlubší smysly vlastně? Nebo to může být něco vážně jako... Obyčejnýho. Já si myslím, že to může být právě fotka, kterou najdu, nebo článek. Často vlastně já spolupracuju v tandemu s mým bratrem Gianem, který je scénárista a hudebník a vlastně často on přináší ty podněty, nebo i u minulých filmů to tak bylo, že měli třeba náměty, ještě taky v dvojici scénaristický s Vojtěchem Maškem, prostě přinesli námět a bylo to skvělý a nešlo to třeba zrealizovat jako celovečerní film. Takže jsme to vlastně z toho udělali spíš třeba video, což je vždycky nakonec snazší než jako celovečerák. Takže vzniká to vždycky tak různě, ale je spousta věcí, které nosím v hlavě už dlouho a říkám si, že to... Ale je to často na základě četby nebo prostě vlastně nějaký vizuální zkušenosti. Něco někde člověk vidí, najde. Hezky. Adélo, mám na tebe poslední otázku. Takovou jako na odlehčení osobnější, takovou, máš nějakou jako guilty pleasure film, prostě co miluješ, nebo nějakýho artistu hudebního, u čeho si říkáš jako vyloženě, sakra, proč se mi to tak líbí vlastně? No, je pravda, teď tě napadlo, jak to říkáš. Nedávno jsme znovu viděli film Věčný svět neposkvrněné mysli Michela Gondryho. A vlastně musím říct, že to je skutečně takový věčný film, že jsem ho viděla hrozně mockrát. A to není úplně guilty pleasure. No, to ne. Ale když člověk vidí něco 20krát, no, tak už to možná. Je to tak. Tak asi je to hodně. Tak teďka jedeme nějaký pop, písničky s dětma, takže to je docela veselý. Ale to no. Zní jako tak jo, děkuji Adélo. Děkuji taky moc.